Honzičku, zlobí taťka? Ne. Ne, a co se ke mně tady tiskneš? Co? Honziček ještě nějakou tu koledu zaspívá. Jo? Bože. Robíšek mě nechytit, ne? Ne, já bych chtěla jenom tady představit do kamery novou udicu, kterou jsem dostala k Vánocům. Na Vánoce 1991. Je to udice s cizím navijákem Shimano. A to na něj chytneš? Měří 3,5 metru a budu se pokoušet s ňou chytat na mušově. Jo. Nebo na velkých vodách. Dobře, na velký vodě. Dobře. Aby se to oplatil. Tak je především zaměřená na štípky. Tak vy dva spolu máte dneska něco společného. No, Jak je to dlouho? 13 let. Měla 13 mamka porodní let. bolest. A máme pořád s tebou ty bolesti. Takového velkého kluka.